Zdar! Jsem Easy. Jak už název napovídá, tak dneska se podíváme na moji Noble Collection sbírku z Harryho Pottera. Ukážeme si teda jenom 7 věciček, protože jinak bychom tu byli tak 2 hodiny. Abych vám řekla, co Noble Collection je. Noble Collection je tvůrce, by se dalo říct, který má licencované věci na způsob Harryho Pottera, ale i třeba Pána prstenů, Fantastických zvířat a dalších velkých filmů. Jak se Noble Collection odlišuje od ostatních, to je jednoduchý. Noble Collection se snaží, aby všechny ty věci, které vytvoří, byly co nejvíc podobný, jako byly ve filmu. A na to se teďkon mrkneme. Ukážeme si teda 7 věciček z Noble Collection a já vám vždycky u každý budu říkat, kde jí seženete, vezmu si k ruce telefon a rovnou vám tady budu házet, kde je seženete a za kolik peněz. Ještě než začneme, tak bych chtěla říct, že tohle to vůbec není sponzorované, jak si někteří pořád myslí, že dostávám spoustu věcí zdarma. Není to tak, všechno si kupuju a taky to tak vypadá. Mám tady takový malý skladiště, ale já to miluju. Jako první věc, kterou tady mám, tak je tady ta nádherná zarážka. Je to bublinový kluk z obchodu kouzelných kratochvilných kejklí bratrů Weasleyových. Je to opravdu nádherná věc, je neuvěřitelně těžká. A my se teďkon teda podíváme, kde ji najdeme a za kolik. Jak jsem teda říkala, beru si k ruce telefon a jdeme se mrknout, kde ji najdeme. Dáte si tam normálně google.cz nebo com, podle toho, kde se vám hledá líp, a potom tam zadáte do vyhledávače. Zarážka Noble Collection. Takže se jdeme podívat, kde je k dispozici tahleta zarážka. Tady tu zarážku bubliňáka, jak ho nazvali tady na Pottershopu, vylezlo mi to jako jediný obchod, kde ho ještě seženete, a stojí 1499 korun. Co na něj říkáte? Já myslím, že je úplně parádní a hrozně se mi líbí, jak jsou ty bubliny průhledný. Plně je to skvostný, hlavně když to máte se svojí sbírkou knížek Harryho Pottera. Další, co k tomu patří, tak je samozřejmě tahle ta zarážka. Dohromady tvoří takový pár. Je to samozřejmě zase z obchůdku kouzelnické kratochvilné kejkle. Tohle je slečna, která asi požila nějakou zvracící pilulku a teďkon to tam potřebuje všechno vyklopit. Musím říct, že tyhle ty věcičky, tyhle ty všechny Noble Collection věcičky jsou nádherně propracované. Určitě jsou nám hezčí naživo než takhle na videu, takže když budete mít cestu třeba do Londýna, navštivte obchod Noble Collection a mrkněte se, jak je to nádherně propracovaný. Jako první mi tady vyjel fantasy obchod a je tam napsáno zarážka na knihy Noble Collection. Mají poslední 2 kousky a stojí 1599 korun. Kdybyste ji chtěli, na fantasy obchodu ještě mají. Aby toho nebylo málo, tak tady máme ještě jednu zarážku a to je tentokrát takhle dokonalej bazilišek, který je úplně boží. A já jsem si celou dobu říkala, ne, nebudu si ho pořizovat, mám přece už tam ty Weasleyovský zarážky, ale když jsem viděla ty detaily, jak to vypadá, je to úplně kouzelný, dokonalý, všechno je úplně do detailu propracovaný a řekla jsem si, Easy, tohle taky potřebuješ, ten jazyk vevnitř. Nevím, jestli to vidíte vevnitř tu tlamičku, ale vypadá to opravdu skvěle. Detaily jsou krásný. Každá šupina, každý osten, každý zub, vypadá to skvěle. Je to další těžká věc z Noble Collection. Samozřejmě, každá zarážka musí být těžká, aby udržela knihy. Zase ze spoda tak mám napsáno Harry Potter, Warner Bros. Entertainment Inc., abyste věděli, že je to opravdu pravé. A mrkneme se teda, jestli ještě seženeme tuhletu zarážku baziliška. Ano, vyjela mi tady na fantasy obchodu za 1099 korun a pak mi tady vyjela na Pottershopu za 1149 korun. Já si myslím, že ty ceny jsou takový normální, stojí za to si ho pořídit. Kdybyste si kupovali něco z Noble Collection, tohle určitě doporučuju. Tam ty jsou spíš takový pohádkový a střelený a připadá mi, že se víc ke mně hoděj, ale tahleta je opravdu taková jako dokážu si ji představit i v nějaký pracovně podnikatele, že mu tam takhle stojí bazilišek. Další věcičku, kterou se beru z Noble Collection, tak je tenhle ten nádherný vitálek Salazara z Miozela. Moc dobře víte, že ho používal Voldemort, aby tam dal svoji duši. A musím říct, že z Noble Collection tak existují 2 verze. Existuje tahle ta pravý vitál a pak existuje ještě vitál, ale ten, co ukryl R.A.B. v jeskyni do té misky, kterou pak musel Brumbál vypít, aby se dostal k němu, v kterým je složený ten papírek. Takže nebojte, obě verze jsou pravé z Noble Collection. Zase se mrkneme, kde ho můžeme sehnat. Vyjel mi fantasy obchod, máme tady ten
pravej, jako mám já, stojí 1399 korun. Mají ještě 3 kousky skladem. Podíváme se, jestli najdeme i ten další. Tak ten je s papírkem uvnitř. Další věcičku, kterou tady máme, tak to u mě moc nevídáte, ale v těch minulých videích, hodně minulých videí, pokud mi sledujete dlouho, tak jste ji viděli. Je to lahvička a la Stora Moodyho, z který pil mnoholičnej lektvar. Jak vidíte, je nahoře bysta nějakýho určitě dobrýho kouzelníka, nevím koho, ale má na sobě takovou tu rytířskou věcičku a má bratku dlouhotánskou, teď jsem si všimla. Takhle ze zádu natočené pružince, tak máme tlačítko, by se dalo říct, který takhle zmáčknete a otevře se vám lahev. Jo, bylo by zajímavý z toho pít ten mnoholičný lektvar. Schválně napište mi dolů do komentářů, v koho byste se chtěli proměnit, kdybyste měli mnoholičný lektvar. Byla to moje první věcička snad z Noble Collection a já se do ní naprosto zamilovala a prostě jsem ji za každou cenu chtěla. Kupovala jsem ji na fantasy obchodu a tehdy mě vyšla asi na 900, ale nevím to teď jistě. My se teď mrkneme, kde ji ještě můžete sehnat. Lahvičku jsem bohužel nikde nenašla. Kdybyste určitě někdo někde našel lahvičku a la Stora Moodyho, tak mi to určitě napište. Můžete tady dolů do komentářů, já pak přidám třeba do popisku videa odkaz, kde si ji budete moct pořídit. Hodím vám sem jenom obrázek, jak vypadá líp, protože takhle, jak vám to ukazuju, tak to není moc vidět do těch detailů. Takže tady máte aspoň obrázek. A my se mrkneme teď na další věcičku. Jako předposlední věcičku tady mám tuhle tu nádhernou misku. Je krásný, jak se třpití, vy to moc nevidíte. A takhle uvnitř tak je duhová, což je úžasný. Touhletou miskou napájel Harry Potter Albuse Brumbála. Vždycky vzal vodu a potom to takhle z toho pil celou dobu. Mám tady mouchu, doufám, že nebude slyšet. Koukala jsem, kde ji seženete a seženete ji ještě na fantasy obchodu za 1299 korun. Což si myslím, že je docela hodně, ale aspoň je tak. Podle mě je to teda jeden z těch horších kousků, který mám z Noble Collection sbírky, ale i tak se mi líbí a i tak patří Harry Potterovi. Špatný na tom tady je, že je tady napsáno varování, a abych to nepoužívala na pití. Tak škoda. Já jsem myslela, že to budu používat jako brumbál. Máme tady poslední věcičku z Noble Collection, kterou si dneska ukážeme. A je to tahle ta věždba, kde se říkalo o tom, že Harry Potter je předurčený pro Lorda Voldemorta, blá, blá, blá. Možná, že jste to viděli v minulém videu, pokud ne, mrkněte se, je to Neville proti Harry Potterovi. Je tam přesné znění věždby, tak jak bylo v knize, a ne to osekané, jak znáte jenom z filmu. Je opravdu nádherná tady ta věždba, já ji ukazuju úplně všude možně, protože si myslím, že to je jeden z nejhezčích artefaktů, které z Noble Collection mám. Je naprosto skvělý, že takhle můžete odendat kouly a je nádherná, je třpitivá, takhle to asi není vidět, ale opravdu je božská. Jestli mě nesledujete na Instagramu, tak mě určitě začněte sledovat a uvidíte tam všechny možné fotky právě na téma Harry Potter, protože je tam přidávám skoro furt a jsem úplně postižená Harry Potterem. Je to tak? Prostě musíte mě tak vzít, nebo mě radši nesledovat. Takhle mám teda zbytek. Mrkneme se, kde tuhle tu věcičku najdeme. A našlo nám to replika Harry Potter křišťálová koule, fantasy obchod 1149 korun, což je myslím, že taková normální cena. Tady dokonce ukazujou, jak se to dá vyndat z toho, takže tuhle tu fotku vám tady takhle hodím, abyste viděli, jak to vypadá. Je to opravdu krásná věcička. Když o tom teď tak přemýšlím, tak já tady na stole mám nějakých 10 000 korun a vůbec si to neuvědomuju. Takže moje celková sbírka vyjde na hrozně, ale hrozně moc peněz. Neptejte se mě, nakolik, nemám ponětí a kdybych to věděla, tak to by nebylo dobrý. Kdybych měla prodat celkově svoji sbírku Harryho Pottera, tak si myslím, že už na takový dost dobrý fáro mám. Mockrát vám děkuju, že jste se dneska dívali na video. Jestli máte nějakou věcičku z Noble Collection, určitě mi to napište dolů do komentářů. Budu ráda, když mě inspirujete i v tom, co si chcete pořídit. Noble Collection si chci určitě pořídit tyhle ty věcičky, jako je Hůlka Dolores Umbridgeový, Lektvar lásky, Felix Felicis, Dýka Bellatrix, Hůlka Bellatrix, Hodiny Horácia Křiklana. No a tak bych mohla pokračovat dál a dál. Já vím, jsem příšerná, ale připadám si tak trochu jako požitkář a hrozně miluju ty krásný, propracované věci. Právě proto teďkon v poslední době ujíždím víc na tom Noble Collection, než na figurkách Funko Pop, protože čím dál víc mi připadá, že už to dělají jenom tak jako sériově, na tady něco máte sběratelé, ať si to koupíte pro prachy,
ale ne proto, že to je krásná figurka a vy ji opravdu chcete. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, nezapomeňte mě sdílet mezi všechny mudly, ale i čaroděje, protože ti se o to asi budou zajímat nejvíc a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Oh.